Tak, teď uvidíte představení, které vzniklo v nejkratším čase. Vzniklo v nejkratším čase. Je z Hranic. A přesto patří k Ašské Zušce. Je to malý horůrek. Horůrek. Z téhle krabičky. Krvavá planeta. Jak je to tady placaté? Tak tady to bude trojrozměrný. Hezký zážitek. Mažeme, mažeme. Jmenuji se Viktor V. a pracuji jako opravář vesmírných vysílaček. Dnes jsem byl vyslán na planetu C13, známou též jako Krvavá planeta. Na této výzkumné stanici nefunguje již několik dní spojení se Zemí a je tedy na mě, abych to dal do pořádku. Prostě práce jako jiný den. Máš, pojď ještě spíš. Dávám povolení ke startu. 4, 3, 2, 1. Zabarvené tekutiny, která pokrývá celý jejich povrch. Výzkumné stanice zjistily, že tato tekutina je svým složením krve velmi podobná. Ba co víc, nejnovější průzkumy dna krvavého oceánu ukázaly, že zde snad kdysi dávno existovala vyspělá civilizace, která z neznámých příčin zanikla. Po přistání mě překvapilo překvapení. Na místo dvou jediných obyvatel stanice, profesora Z a asistenta E, mě přivítalo hrobové ticho, jen občas burácení krvavého příboje. Tak, vysílačka je zpravená, jen mi vrtá hlavou, kam se všichni poděli. Haló? Haló, je tu někdo? Prošel jsem křížem krážem celou planetu s podivným pocitem, jako by mě někdo sledoval. Nenašel jsem však jenom živáčka, ani živáčka, jenom deník a nahlédl jsem do něj naději, že tak záhadnému zmizení přijdu na chloub. 29.2.113, středa. Dnes se stala taková hrozná věc. Ten trouvazek si spletl vzorek rudé tekutiny s pálivou omáčkou a kápnul si jí do jídla. Udělalo se mu zlé, dostal horečku, tak jsem mu byl dát léky a uložit ho v jeho kabině. 21.9.2113, čtvrtek. Z se přitížilo, před chvílí jsem mu byl změřit teplotu a choval se jako šílenec, dokonce mě pokousal. Raději jsem se byl zavřít v laboratoři, udělalo se mi zlé a mám pocit, že taky dostávám horečku. Jsem schodby, docela jsem uslyšel výšce kroky. Skutečně to byly oni, jenže jakási krvavačná moc, jakási infekce je proměnila v krvavačná moc krav. Ne, nechte mě. Já jsem
Tři, dva, jedna. Hlásím odlet, vysílačka opravena, úkol splněn. Dobrá práce, Viktore. Všechno v pořádku? Sníš nějak divně. Jo, všechno je v pořádku. Vracím se na zemi a už se na vás moc těším. Můžete se znovu jít vyvětrat a občerstvit. Palačinky,